tomhle videu se společně podíváme na dnešní Fortnite update. Vemte si něco dobrýho k jídlu a dobrýho k pití, ať si tohle video maximálně užijete. A pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je alkan_, případně můžete kliknout na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch a pojďme se do toho pustit. Abych na to nezapomněl, tak za malej okamžik si půjdeme rozbalit balíček, který mi dorazil od Fortniteu, nebo si to aspoň teda myslím, ještě jsem to nerozbaloval, dorazily mi 3 balíčky a předpokládám, že 2 jsem si koupil a jeden jsem dostal jako dárek od samotného Fortniteu, takže na to se za chvíli půjdeme podívat, ještě když jsem v lobby, ale ještě předtím, než to sem všechno přinesu, tak jsem vám chtěl ukázat nový nastavení, který nám přidali právě v dnešním updateu a to je Away Mod. To znamená, že jakmile jste neaktivní, tak se vám takhle zamkne obrazovka a uzamkne vám to dokonce i voice chat, takže se vám nestane nic jako třeba shotgun Venomu 69. Corey. Hey, can you Corey, hear me? Corey, listen, shotgun left his mic on, they're having their f***ing, him and his girlfriend are f***ing. What? Listen. Budete se moct rovnou vrátit do Fortniteu, případně Fortnite rovnou vypnout. Za mě je tohle docela dobrý, pokud hrajete na nějakých bezdrátových zařízeních. Já osobně hraju hlavně na počítači, takže já to tady nastavím na 60 minut, protože pokud vám to dá ten away mod, tak vás friendi nevidí online, respektive vidějí vás jako online, ale v away modu právě tady dole, jakože buď jste v launcheru, anebo jste ve hře, ale za mě je teda lepší se vidět takhle normálně jako online, ať vám můžou rovnou dát friend request a nemusí vás hledat ve friend listu, takže to je docela dobrý si nastavit, jak říkám, za mě asi jako nejlepší je to nastavit na 60 minut, nevím do jaký doby to bylo teď, ale tuším, že to bylo po 5 minutách vás to hodilo do away modu, teď máte i speciální jako screen, který vám to oznamuje, že v něm jste, takže to je taková malá zajímavost v dnešním updateu. Taky jsme dostali novej Fortnite crew pack charakter Poluse, který vypadá takhle, takže pokud si předplácíte Fortnite crew, tak byste ho měli dostat na účet a ještě je tady další skvělá věc, pokud si tenhle měsíc koupíte V-Bucksy, tak k tomu dostanete speciální emote, který pravděpodobně žádným jiným způsobem nepůjde získat, jde teda ještě získat přes V-Bucks kartičku, ale když si prostě koupíte V-Bucksy, tak dostanete V-Bucksy a ještě k tomu navíc dostanete tenhle emotikon, takže pokud jste si chtěli koupit V-Bucksy, tak vám je doporučuji koupit. Teď je jedno, jakou částku si koupíte a to je asi tak všechno. Ještě vlastně jsem chtěl ukázat tady novej quest level pack, který vypadá takhle, Zainův, a když ho doděláte, tak jeho full vymaxovaná verze vypadá takhle. Jako líbí se mi, už jsme měli asi lepší quest level packy, ale zase je to nějaká věc, nějaký charakter, který už žádným jiným způsobem nepůjde získat, jenom tady v kapitole 5 season 4, takže jestli chcete mít něco vzácného, tak vám ho doporučuji koupit. Můžete si ho koupit i v prohlížeči internetovém na Fortnite shopu, když se tam přihlásíte a pokud by si mě chtěli podpořit, tak jak jsem před chvílí říkal, můj kód je alkan_ a já to nebudu dál zdržovat, jdu pro balíčky, který si hned tady rozbalíme. Jeden. A třetí. All good. Já popravdě nevím, který je od Fortniteu, respektive od Epic Games, a který jsem si koupil, protože jak už tady můžete vidět, je to Lego Fortnite. Viděl jsem, že Mid a Pius už to dostali minulý týden, já měl klasicky problém s doručením, takže jsem nic nedostal, ale proč si vás nezvednu? Počkat. Že mám pedál. Kam šel? Yes, úplně ideál a už se nemusím takhle sklánět. All good baby. Jdu si pro něco, čím to rozbalím. OK, tak co tady máme? Jako první věc, která tady na mě vykukuje, je Battle Pass. A tohle je Fortniteová verze, předpokládám, respektive balíček od oficiálního jako Epic Games, protože tady je Not For Sale. Takže mám pocit, že tohle budou mít jako content creatory, tohle si nechám, ale v těch ostatních balíčkách bude pravděpodobně úplně to stejný.
ale o to si zasoutěžíme, protože jakmile jsem viděl, že LEGO Fortnite udělalo spolupráci právě s LEGEM a udělali nějaký Fortniteový věci, tak jsem to prostě okamžitě hned předobjednal a řekl jsem si, že uděláme i nějakou zajímavou soutěž, takže dolů do komentářů můžete napsat, jak si o tyhle věci můžeme zasoutěžit. Tady mám první teda krabici. Yes, tenhle balíček je od oficiálního LEGO Fortniteu, takže Epic Games, if you're watching this, thank you very much. Další bombastická věc, která tady je, je píly. Píly Bone. Potom tady máme takovouhle Fortniteovou lamu, která má nějaký věci v sobě vlastně, jako normálně opravdová Fortniteová lama. Jinak mimochodem za mě se asi nejvíc vyplatí koupit tenhle Battle Bus, pokud byste si chtěli koupit tuhle LEGO Fortnite spolupráci, protože tam je několik Fortnite figurek a v žádný jiný týhle krabici LEGO Fortnite figurky nejsou. Takže pokud byste chtěli koupit jenom třeba jednu věc, tak vám asi doporučuji koupit tenhle Battle Pass, protože tady dole můžete vidět všechny ty figurky. Je to vidět? Je to vidět. Myslím si, že to bude mít jednoho dne cenu. A jako poslední věc je tady LEGO Fortnite Durburger, s tím, že pokud si objednáte snad nad 2400 korun LEGO Fortnite z oficiálních stránek LEGA, tak byste k tomu ještě měli dostat bonusovou Bright Bomberku. To jsem si dokupoval ještě dneska, protože tuhle akci spustili teprve teď, což je trošku trapný, že to nedali i pro předprodej, ale tak nedá se nic dělat. Tak a to je úplně všechno. Tohle byl teda dárek od LEGO Fortniteu a potom ostatní krabice jsou moje, ty jsem si koupil, ty jsou z předprodeje a tam je vlastně úplně to stejný, akorát tam bude víc Battle Passů a o nějaký ty věci si zasoutěžíme. Tyhle si nechám, protože ty jsem dostal jako dárek a dávat dárky je divný. Dostal jsem to od srdíčka, od Fortniteu, takže tyhle vyloženě kusy si ponechám já. Jasný, hele, a tady mám, nevím, jestli tady vidět? Jde to vidět, tady mám píly. Tady jich mám víc, jednoho, druhýho, tady je třetí pod tím, takže hned jakmile jsem viděl tady tu spolupráci, tak jsem viděl, že to je prostě pro naší komunitu. Tudíž pokud něco z toho chcete, tak mi schválně napište, co chcete a jak byste o to třeba chtěli zasoutěžit, jestli to dát v kreativu, že bychom dali třeba nějaký kreativovej detran, případně nějaký klasický customky v Battle Royale. Tohle mimochodem není žádná placená spolupráce, všechno tohle jsem koupil ze svých peněz a mám v plánu vám to nějakým způsobem rozdat za to, že mě takhle více jak 6 let podporujete a jste tady stále se mnou na YouTube a stále sledujete moje videa, že díky tomu prostě můžu tady tvořit content, který nikdo jiný skoro na světě netvoří a nezakončuje to takhle pinem pravidelně každý den jako já. Já to asi nedal zdržovat. Jdeme se konečně pustit do hry, podívat se na dnešní halloweenský update, který mi teda nepřijde, že byl úplně halloweenský, protože lobíčko se nám nezměnilo. Uvidíme, jestli teda vůbec se tam něco stalo. Jdem do hry. Už hned takhle na začátku v autobusu vidím, že je na mapě změna a měl by to být odpočet na live event, na mini live event, který nás čeká už pravděpodobně tenhle týden. A jaký tam je odpočet? Jsou tady tyhle Stark Industries panely. Jo, 4 dny. Za 4 dny nás čeká nějaký mini life event, což je super a to se mi líbí. Akorát, tyjo, já nevím, asi jsem teda už padnu, no. Počkej, co je tohle? Hej, ty varuj, ty co... To je trouba úplný. Nic, jdu dál. Vypadá to zajímavě, jsem zvědavej, co to způsobí, ale já jsem bohužel už viděl nějaký jako líky na Twitteru, na X-ku. Nebudu vám to asi tady říkat, ale má to spojení se Zero Pointem, což asi jako trošku dávalo smysl, protože se máme za ani ne měsíc vracet na kapitolu 2, takže potřebovali jsme se nějakým způsobem jako přemístit do té kapitoly 2. Tenhle update už měl být jako halloweenský, protože už i ostatní vlastně herní studia dali halloweenský update. Už tam přidávají i vlastně jako halloweenský charaktery a bohužel jsem i viděl nějaký líky ohledně nových halloweenských spoluprací i pro Fortnite. Mělo by to být huge. Ty krása, mám nějaký supercharger, ne? Mám supercharger? Jo, mám tady supercharger. Já jsem teď pár dnů nehrál Fortnite, protože jsem měl dost napilno. Natáčeli jsme pro vás mega hustý vlog, takže se můžete na co těšit. Budu rád, když se potom na ten vlog podíváte, protože myslím si, že to bude dost propracovaný, bude to velká sranda a zároveň uvidíte nejdražší věc, kterou jsem si v životě koupil, když nepočítám pozemek na gaming house, který vám doufám taky do pár let natočím, protože mám v plánu velký věci. Ale tohle je jako prostě věc, jako věc. Ty krásu, moje oči vůbec nejsou nastavený na 240 Hz. Já jsem 3-4 dny nehrál Fortnite teď. Je to úplně jiný svět zas. Máme tady odpočet. Tady někdo takhle nechal Big Shield, jo. Není to pastička pro blbičky? Ani. Velmi zajímavé. Nic tady není, takže jako vlastně se asi ani nemusíte lítat, pokud na to nejsou questy, protože předpokládám, že máme i nový questy z dnešní updatem úterním. Oh, a přidali nám tady kaktus. To tu nebylo.
Ty kráso, ale tak tohle byl nějaký úplnej přemotivovanec, ne? No tak ten týpek je úplně přemotivovaný. A vzadu je další. Teď si mám mít takovýhle najeťáky první den po 4 dnách. Kam se cítíme, kdybych nehrál rok tu hru. Já furt to střílí, jak nežene. Jo, furt je to dobrý, akorát jako neumím meditovat, neumím stavit, ale tak to jsem neuměl nikdy. Hej kámo, tak co to je? Hej, neříkej mi, že jsem ho netrefil. Po NPCčko. Tady nějak moc lidí. No jasně, kámo, a oba jdou po mně. Tam byl vždycky vysoko takhle ten, co s tím je, s tím launchpadem. Ten nikdy nebyl takhle vysoko. Ty kráso, ježišmarja, jo, čili mi to, kámo, mám to furt v ruce. Mám to furt v ruce. Není to jako, kdybych to hrál poprvý. Furt to jako cítím. Je to jako moje hra, no. Mimochodem, pokud byste měli nějaký zajímavý nápady na videa, tak mi je napište schválně pod tohle video, protože mám v plánu dneska točit ještě nějaký jako challenge od fanoušků. O, kámo, to je úplná bomba, to je úplná ňamina. Takže pokud chcete, abych natočil třeba v tomhle týdnu vaši challenge, tak to napište pod tohle video. Krás, to úplně pálí, to je úplná bombička. Já miluju tu hru, kámo, miluju jí. Fonko mě úplně naplňuje. Ten svět by byl úplně černobílej, kdyby neexistovalo Fortnite. Tady vidět takhle i přes celou mapu, koukám. Já to mám teda na nejvyšších detailech, protože jak jsem točil video pro Nvidia, pokud jste to mimochodem neviděli, tak si to video pusťte, protože jsem tam byl 3x Doktor Doom a 2x se mi podařilo zemřít s Doktorem Doomem. Ano, je to možné, nechápu to jak. Docela crazy, no. Takže myslím si, že si to video zaslouží váš like. No a od té doby jsem si vlastně nechal DirectX 12 a hraju na nějakých jako vyšších detailech, protože vlastně i ty FPSka to nějakým způsobem držej. Nemám lagy. A jinak teď jsem si všimnul, že tady to vyschlo. A jak jsem teď tady pobíhal, tak tady neteče voda. Nám dnešním updatem úplně vyschla tahle, jako to už byla poušť, ale teď už to vyschlo úplně, že nám tady neteče ani voda. Že nám vyschla celá řeka, tyjo. Tak to je docela hustý. To je zajímavá změna a to jsem ani nikdy neviděl, jakože by to psali líkři. Já se jdu podívat ještě, jako jestli tady. No tak to ne, kámo. Tak na nic se nejdu podívat. Jdu úplně svetit teď. Kámo, to je tak hrozný. Oni nám nerfli, já jsem teď koukal na nějaký short. Oni nám nerfli od začátku vlastně jako tady té sezóny jetpack o 250%. O 250%. Dobrý, to jsou boti. Takhle jsem si to představoval. To je prostě strašně moc. Nechápu, jak to může být takhle nerflý. Raz, dva, tři? Jo. Co to je? Jo, dobrý. Tohle bude moje. Tady to prostě nikoho nenechám převzít. Tohle bude moje, frajere. To radši nechám utopit v zóně, ten Doktor Doom Island. Kámo, jestli mu to teď, kámo, kdo bude první? Kdo bude první? Já budu první! Jupi! Jo! Kámo, já mu to zase vyžral. Tak já jsem úplně nejlepší, kámo. To je úplně super, dejte like, dámy a pánové, a jdem vyhrát tohle video. Kámo, ten musí být tak smutnej. To musí, ježiši maria, chudáček. Chudák, Nimic 2.0. Ale jako nic tady halloweenskýho není. Já nevím, jestli to teda spustí třeba až v 15.00, nebo jestli si to šetří až na příští týden, ale když je to marvelovská sezóna, tak by to zas mohli udělat, jak v kapitole 2, kdy jsme měli jako duchy, protože to taky byla marvelovská sezóna, to si pamatuju. To bylo historicky nejlepší halloweenský event. Já vím, že to říkám každý rok, ale prostě Halloween ve Fortniteu je prostě už roky takovej trapnej. A já nevím, z jakého důvodu to dělají takhle jako mech odfláknout.
takhle. Já vím, že oni to umí udělat dobře, ale oni z nějakého důvodu prostě nedělají dobře. Jestli to bylo jako moc strašidelný, hektický, nevím, ale je to strašná škoda. Je to strašná škoda, protože například... Call of Duty má každý rok super... GG. Call of Duty má například každý rok super Halloween event. Jo, to se o Fortniteu už říct nedá. Ten měl vlastně jenom jeden rok, to bylo v kapitole 2 a to byl nejlepší Halloween ever. Doufám, že to udělají i tenhle rok, že si to fakt jako připravujou třeba na příští týden a bude to top. Tady třeba jako tady... Ty boti hráli Dua, nebo co to bylo? Kámo, tak tomu říkám stylový přivítání od Fortniteu. Jako, jdu si zahrát Fonko po 4 dnech a prostě mi to hned dropne ten Dr. Doom Island. To miluju. Au. Kámo, tak toho mi je mega líto. Kámo. Kámo, toho mi je mega líto. Podívejte se na toho chudáčka. Jedi ty. Ne, já ho eliminoval. Ježišmarja. Kámo, tak ten musel mít tolik stresu v sobě. Ty kráso, úplně ho feeluju. Je mi ho líto. Dejte like pro tohle chudáčka. No nic, přátelé, pokud se vám tohle video líbilo, tak jak jsem teď řekl, dejte like, odběr se zvonečkem, můžete ho sdílet s kámošema. Jak jsem říkal taky na začátku, jak jistě víte, můj kód je alkan_shop, první odkaz dole pod videem. Já vám moc krát děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem, pokud jste ho dokoukali až sem, takže díky za váš čas a pro dnešek se s vámi asi opravdu už loučím. Doufám, že jsem zmínil všechny novinky, které vlastně jako úplně nebyly až takový novinky. Čekal jsem to teda lepší, protože dneska jako ten update byl docela velký. Uvidíme, jestli se něco změní odpoledne nebo ne. Každopádně loučím se s vámi a jestli jsem něco zapomněl, tak to můžete napsat do komentářů. Mějte se krásně, vidíme se zítra. Čau, čau.